proč se Jára Cimrman nestal největším Čechem. O pravých důvodech vědí pouze 4 lidé v této republice. Měl jsem tu možnost být mezi nimi. Na počátku roku 2005 byla Česká republika vzrušena odvážnou loupeží. Česká televize ukradla Járovi Cimrmanovi titul největší Čech. Alespoň takto dodnes mnozí cítí a při nejrůznějších příležitostech tento svůj pocit zhrzenosti zveřejňují. Považuji toto fórum za první relevantní platformu pro zamyšlení nad tím, proč Česká televize vyřadila tohoto génia ze soutěže a jaké projevy tento čin provázely. Zároveň dodávám, že jsem jako dramaturg byl za vyřazení spoluzodpovědný. Největší Čech byl licencovaný televizní formát, který vytvořila britská BBC a která jej realizovala pod názvem Great Britons. Poté byl stejný program uveden i v dalších zemích, v Německu, v Holandsku, ve Francii a Kanadě, tedy pokud alespoň vím, o dalších nevím. V Německu nesl pro zajímavost název Unsere Besten. Byla to celonárodní televizní soutěž, která umožnila divákům poslat hlas komukoliv, o kom si myslí, že by měl patřit do hypotetické elity národa. U nás bylo možné poslat hlas skutečně komukoliv. V tom jsme se rozhodli kopírovat britský model soutěže, neboť německý model spočíval v tom, že televize vybrala předem 200 osobností a z nich nechala národ vybírat. Poznámka na okraj, v tomto výčtu chyběl Adolf Hitler. Abychom vyloučili, že by se mezi významnými osobnostmi našich dějin neocitl například německý pražský žid Franz Kafka nebo poloviční Lucemburk Karel IV., zvolili jsme co nejpřístupnější definici, kdo se může největším Čechem stát. Ten, citace, kdo se narodil, žil nebo působil na území Čech, Moravy a Slezska. Upřímně řečeno jsme se obávali, jaké místo v žebříčku zaujme první dělnický prezident Klement Gottwald. Pokud by se totiž ocitl v první desítce, porovnejme si s počty voličů komunistické strany, museli bychom o něm natočit dokumentární film, jehož cílem je propagace jeho života, osoby a myšlenek. Tím bychom se dostali do rozporu se zákonem. Připomínám tedy, že o každém z 10 nejúspěšnějších vznikl dokument, při jehož shlédnutí mohli diváci dále posílat hlasy a ovlivnit tak konečné pořadí. Jak v nominační fázi hlasy přicházely, nebylo možné si nevšimnout, že Češi mají smysl pro humor a že posílají své tipy i na neexistující fiktivní postavy, například na Švejka, Krtečka, Křemílka, Vochomůrku, Kocoura v botách a také na Járu Cimrmana. Protože sám jsem milovník života a odkazu tohoto mistra a jeho dílo znám poměrně důvěrně, zaznamenal jsem, že se v nominacích objevovala i jména jako Přemysl Hájek, Adalbert Kolínský, Eliška Kutnohorská, inspektor Trachta, Jaroslav Hlaváček nebo Karel Němec, Václav Poustka a Varel Frištenský. V drtivé většině byli tito velikáni na stejném nominačním lístku jako mistr sám. A tak bylo nutné rozhodnout, zda i fiktivní literární postavy se mají soutěže zúčastnit. Járovi Cimrmanovi chodilo hlasů poměrně hodně a nebylo vyloučeno, že by se mohl objevit v první 100. Navrhoval jsem, že bychom měli Cimrmanovi umožnit účast. Postava, jak je prezentována, je přece skvělou esencí češství se všemi kladnými i negativními stránkami a proto by v něm Češi volili vlastně sebe sami. A navíc čím jiným by měli Češi přispět k celoevropské soutěži, než takovým švejkovským kouskem. Konzultovali jsme vzniklou situaci s majiteli licence z BBC. Nebylo snadné jim vysvětlit, o co u Cimrmana jde. A proč národ miluje někoho, kdo patří do doby starého mocnářství a navíc kdo asi ani neexistoval. Museli jsme si vypomoci příměrem Foresta Gumpa, který značně kulhá samozřejmě. A to i tak, myslím, nepomohlo Angličanům
celá pochopit fenomén Zimmermana. Přišla nám anglicky kulantní odpověď. Velmi nás těší, že Jára Zimmerman vyvolává takový zájem o soutěž, ale bylo by, velkým písmenem, proti duchu soutěže, kdyby se jí vážně zúčastnil. A tak jsme vyhlásili, že všechny fiktivní postavy budou vyřazeny. Podobně jako Zimmerman byl po dohodě s historiky vyřazen i Přemysl Oráč a kněžna Libuše jako pouhé národní mýty neopírající se o faktický základ. Akce vyvolala reakci a nastalo něco, na co budu vzpomínat do konce svých dnů. Česká televize byla zaplavena hlasovacími lístky se jménem Jára Zimmerman. Lidé mailovali a telefonovali, média si také přilévala oleje do ohně a to všechno s takovou intenzitou, že jsme začínali být touto Zimmermanovskou otázkou znechuceni. Řeknu proč. Ti lidé byli agresivní. Nesmírně agresivní. Sám jsem měl řadu hovorů, v nichž lidé na mě křičeli, ano, křičeli, cože si to dovolujeme, že nemáme smysl pro humor a že právě teď na základě našeho rozhodnutí odhlašují koncesionářské poplatky. Vypadá to dnes směšně, ale charakter mailů byl sprostý. Brali jsme jim jejich hračku. To všechno mi bylo, jako milovníkovi Zimmermana, podezřelé. Protože jestli se s něčím Zimmermanovská poetika ochotničení a podučitelství neslučuje, tak právě s agresivitou. Jak lidé argumentovali? Vraťme se k definici největšího Čecha. Opakuji, každý, kdo se narodil, žil nebo působil na území Čech, Moravy a Slezska. O tom, že by se Zimmerman v Čechách narodil, nepadlo ani slovo. Logicky, vždyť je všeobecně známo, že pokud se narodil, tak ve Vídni. Jestli žil, pokud pánové Šebánek, Svěrák a Smoljak pojmenovali svého génia podle skutečného žijícího člověka Jaroslava Zimmermana, jak se tady i dneska ukázalo vlastně, pak je jisté, že nejde o totožnou osobu s naším kongeniálním všeumělem. Dostal jsem dokonce na stůl i právní rozbor, který se snažil prokázat, že Zimmerman opravdu žil. Jak známo, zákon, respektive vyhláška u nás zakazuje, aby byly v České republice pojmenovávány ulice po žijících osobách. A protože zastupitelstva nejednoho města zřídilo ulici Járy Zimmermana, lze z toho prý právně soudit, že dotyčný Zimmerman již nežije, tedy že zemřel a aby mohl zemřít, musel tedy žít. Nakonec i pisatel, kterému muselo právní oddělení České televize vypracovat relevantní a odbornou právnickou odpověď, přestal naléhat. No a nejmagičtějším slovem z definice byl výraz způsobil. Na tom se točila většina argumentace. Ať si všimneme, co a koho všeho ovlivnil, jakým pilířem české kultury se Zimmerman stal. No ano, je to fenomén, ale vždyť to my přece víme i v té České televizi. A tak jsme začali hledat cestu, jak Zimmermana přeci jen do soutěže funkčně zapojit. Rozhodli jsme se, že zřídíme zvláštní kategorii fiktivních postav. V níž se Zimmerman stane suverénním vítězem. Už to bylo mimo rámec licence a museli jsme o to Brity prosit. Jak víte, byl oceněn soškou dívky ve dvojdílných plavkách, která nesla jméno Český unikát. Stejně tak jsme prosadili, aby mohl vzniknout ještě jeden, 11. dokument. Uvědomil jsem si při té příležitosti, že ta příležitost je jedinečná, neboť Zimmermanova publicita je tak velká, že za normálních okolností by dokument asi těžko vznikl. A tady dokonce šlo o objednávku národa, respektive diváků. A tak jsem byl nakonec rád, že učitel národa, pan Zdeněk Svěrák, kterému jsem nabízel obhajobu kolegy učitele Jana Amose Komenského, nabídku nepřijal. Mohl se svým spolubadatelem Smoljakem v režii Pavla Štingla shrnout dosažené vědecké poznatky v samostatném 40-minutovém filmu. Zařadili jsme jej slavnostně do vysílání den před závěrečným večerem soutěže. A nyní přišlo velké překvapení. Dokument o Járovi Zimmermanovi měl suverénně nejmenší sledovanost ze všech medailonů největších Čechů. Kolem 4%. Zatímco film například o Václavu Havlovi měl 22%, pro představu. Srovnatelně nejméně, tedy 4%, měl jenom film právě o Janu Amosi Komenském. Táží se tedy, kde byly ty 10 000 diváků, kteří posílali Zimmermanovi hlas?
a kteří na mě křičeli, že nemáme smysl pro humor. Pro ně jsme to dělali. Nevím, ale u obrazovky to rozhodně nebylo. Toto poznání mě vedlo k úvaze, kdo byli Cimrmanovi voliči. Je zřejmé, že Cimrman sloužil jako vhodný prostředek těm, kteří chtěli soutěž shodit. To se dalo čekat. Ukázalo se ale, že po jménu Cimrman sáhli i ti, pro které bylo jen těžké přemýšlet. Jména v nominacích jasně ukázala, že národ vzal soutěž vážně. Sám vzpomínám na jednoho starého pána, který týden přemýšlel, má-li poslat hlas Janu Husovi nebo Komenskému. Ano, rozhodnutí stojí přemýšlení. A Cimrman je vhodným šprýmem. A navíc šprýmem, se kterým jsem zvláště po jeho zamítnutí takzvaně to jsem to té České televizi natřel. Těch, kteří se v této fázi nechali strhnout k lavinovitému šílenství, byla většina. Jistě si kladete otázku, kolikže Cimrman obdržel vlastně hlasů. Přesné číslo vám sdělit nemohu, neboť od okamžiku jeho vyřazení jsme hlasy přestali počítat. Je však jisté, že i tak to bylo téměř dvakrát tolik, zdůrazňuji, dvakrát tolik, než nakonec dostal římský císař a český král, Karel IV., tedy skutečný vítěz soutěže. Ano, Cimrman by početně na výhru nárok měl. Ale nyní ruku na srdce. Dovedete si představit, že by Jára Cimrman skutečně vyhrál? Za prvé, naprostou většinu diváků, kteří své hlasy mysleli vážně, bychom dozajista zklamali a rozuřili k nepříčetnosti. To byl jako fór, říkali by. Tak to jste měli říct hned. Za druhé, myslíme na poetiku této postavy. Cimrmanovi by možná slušelo 2. nebo 3. místo. Představa ale, že by bylo prohlášeno, že v součtu hlasů má daleko víc dvojnásobek než skutečný Karel IV., je podle mého nejenom proti duchu soutěže, ale i proti duchu Cimrmana samotného. V žádné zemi, kde se soutěž odehrála, nefigurovala v žebříčku jakákoliv fiktivní nebo nekonkrétní postava. Až na jednu jedinou výjimku, a to bylo, teď nevím, kolem 50. místa, v britském žebříčku, neznámý hrdina druhé světové války. Ano, natolik vážně byla soutěž vnímána. Nemohu si pomoci, Česká televize se s Járou Cimrmanem vyrovnala elegantně a se ctí.